Teprve prdel. Tak jo. Dneska vám povíme příběh, jak začalo naše cestování. No tak jak to začalo teda? No já jsem ti požádala v restauraci. Ano, v Evropáku. Jestli se mnou budeš cestovat po světě. Na kolenou. A jebi. Řekl jsem ano. Akorát jsme neměli peníze. Ale měli jsme plán. Jo. Vydělat peníze. Takže jsme přemýšleli, kde je vyděláme. A začali jsme číst internetové články a říkali, že skvělý peníze jsou ve Skandinávii. Tak jsme si řekli, že máme rádi Norsko. Tak jsme se podívali na pár obrázků. Nejdřív jsme chtěli Tromso, že budeme chytat ryby. Pak nás napadlo, že to je asi blbej nápad. Uh-huh. Že možná Oslo, že tam může být někdo, kdo nám dá práci. Uh-huh. Ale ty si potom vytáhl ten obrázek z Google toho Bergenu. Bylo vyřešeno, no. Jo. Viděli jsme jeden obrázek a... Jeden obrázek a koupili jsme letenky. To je nejlepší, jakhle spontánně se rozmýšlet, nebo budeš plánovat nějaký... To nefunguje. Plány nefungují. Nebo aspoň ne pro nás. Nejdřív Tromso bylo, možná, ukáž Bergen, hezký obrázek, kde to je? Jo, dobrý, tak Bergen. Tak jo, koupili jsme letenky, ale nebyly z Česka. Byli z Berlína, takže jsme museli nejdřív odjet do Berlína a to ale bylo počkej, ještě jsme vydělali hodně peněz někde přeci. Ty vole, na burze. My jsme toho moc neměli a to, co jsme měli, jsme si řekli, že prodáme, ne? Že potřebujeme na cestu. Tak jsme šli na burzu prodávat naše věci. No většina toho je ve sklepě nebo rozdaná lidem zadarmo. Ne, prosím vás, nestýďte se mi napsat. Protože do piči doby se mě styděl napsat. Já dělám ostudu jenom tím, že existuju, tak se nestýďte mi napsat, jo? Kdo potřebuje ale... To moc nevyšlo, ale dobrý, dalo nám to třeba dvojku, trojku, ne? Jo. Když jak na pivka, na cestu. Jo, dobrý. Dobrý. Co to, frčalo to. Tak jsme se vydali teda ze... Co to bylo? Sudety, vole, Ústí? Vydali jsme se na cestu, ale jsem ve vlaku dostal horečku vysokou. Celá? Bota mu praskla na půl. Jo, měl nějaký zánět v noze, píchlo v čela. Ale vypadalo to OK, ale asi měla nějakou infekci nebo co. Takže... Myslíš, že ta horečka je z toho? Mu celá noha až po koleno natekla jako kráva. Nemohl chodit. Takže jsme hledali nějakého doktora. Brali jsme si taxíka, ale nikde jako... Nebyl žádný doktor, vždycky jsme nikam došli nebo dojeli a nikde nic a on už fakt jako nemohl. To už vypadalo velmi špatně, jako kůže mu praskala, bylo to fakt špatný, tak jsme si zavolali záchranku. Dík, chlapi. Since when it is like this? Since yesterday or? No, it was good. A letěli jsme letadlem do... Dohoven. My jsme strávili vole odpoledne, večer, ne? A další den jsme letěli do Kopenhagenu. Jsme co vole party pokračovala, viděli jsme přístav a nějaký bary. A pak do Bergenu rovnou, no. A rovnou do hotelu, hezky, na 14 dní lehnouci, nebo 10, možná 10. A už si mohl chodit, už to bylo OK. Už to je pěkně v píči, že jo, protože vole... Bylo drahý jako kráva, i když to byl hostel. Vypadalo to dobře, bylo to krásný, čistý, luxusní, všechno jako pecka. Ale bylo to drahý jak svině. Prostě jako v Mekáči meníčko, tam stojí 400 na český, nebo kolik, ty vole, jako. Je to drahý, Norsko je drahý, co si budeme lhát, jako. Takže to se nám docela nehodilo. Hlavně jsme hledali práci. Jsme tam přišli jako za prací.
A tohle moc jako nebylo jako užitečný k hledání práce, jako neschopnost chodit. Ale dobrý, pak jsem se zotavil, tak jsme si užili Bergen. Byli jsme na trzích, ochutnali jsme verlibu, sobí hot dog. Jaký prostě zvířata, co normálně my nežereme. A šli jsme nahoru na ty hory, co tam jsou, které vypadaly pro nás úplně velký, ne? Tak tam jsme spali pár dní, hezky ve stanu. Dalo se si 5-6 dní, ne? Bezpečí. Jde nám kouro, stan. Zní, ne, jsme tam byli. Akorát, že nás tráplo svědomí, že nehledáme práci, ne? Tam hezky stůj a tvář se drsně. Takže jsme se vrátili do Bergenu, do Mekáče, protože jsme neměli ani data, ani Wi-Fi. A hledali jsme práci v Mekáči vždycky. Kolik, ty vole, napsali jsme asi 1000 e-mailů, klasicky, ty vole. No ale takhle to prej nefunguje v Norsku, musíš jako se dostavit osobně se CVčkem na místo. Takže jsme udělali to. Vytiskli jsme miliony CVček a rozhodli jsme se tam prostě přijet a zkoušet to, akorát, že to nejde, vole. Co máš jako dělat? Máš tam jako zaťukat do nějakého hotelu a spát tam CVčka s batohem, vole, na zádech. Vypadáš, vole, jako že spíš venku, že no, nefunguje, vůbec to nešlo, tak jak jsme si představovali. Že si ze stanu, víš co, a jdeš se CVčkem, ne? Jo, do Mikáče se podívat, vole, na Wi-Fi, a pak jdeš jako se CVčkem si najít práci, to prostě jsme byli naivní. Ale ozvali se nám. Takže řekli nám, že nás berou, že máme přijet do Osla, tak jsme se rozhodli, že si vezmeme stopa. Takže tady jsme, to je fjord. Je to cesta do Osla a jezdíme stopem. Tři autíčka jsme pobrali. To taky nebylo tak jednoduchý, jak jsme si mysleli. To šlo docela po kouskách, oni tě moc jako nevemou, jako hele, najedete až do Osla, to prostě nefungovalo. Ale každý nás vzal kousek, ale každý den se stmívá, takže musíš jako s tím nějak počítat. A poslední, kdo nás vzali, byli ten den, nás vzali, já nevím, odkud oni přesně byli, někde z Afriky, bohužel se nepamatuju odkud. A řekli nám, že jejich tradice je, že prostě nenechají lidi venku, když je nepříjemný počasí a je prostě tma, a jdeme spát k ním. Tak jsme šli. A byla sranda. Jsme docela pili tam, bylo to jako vtipný. Matějovi potom řekli, že vypadá jako bůh větru, Ježíš spasitel. To byla prda. No a pak jsme čapli toho, ne, pak jsme teda začali zase stopovat a ten druhý den jsme měli štěstí a on nás vzal celou cestu do Osla, ne, protože jel za to za malenkou, ne, asi. Tak přijeli jsme teda do Osla, ne, a ženská nám napsala, že už nás nepotřebuje, že si našla dobrovolníky. Tak v tu chvíli už jsme si řekli, že na to jako serem, prostě, že v Norsku jako práci nezostaneme a podívali jsme se na mapy a našli jsme první jako národní park, který byl nejblíž v okolí a začali jsme znova stopovat. Stopili jsme si kamion. A borec se nás ptá, ne, kde chceme teda jako vyhodit, už jsme v tom parku. Jestliže tam jako 40 kiláků je nějaký kemp, tady tohle, jsme mu řekli najet přímo tady. Tady nic není. Kamionem do Paradise. Už byla docela tma, což byl docela problém, protože jsme neměli místo na stan. Takže jsme to tam v bažinách a srázích v
flákli někam na jediný plochý místo a do rána náš stan byl okupovaný mravencema. Dovnitř se nedostali, ale boty, ta vnitřní plachta, takže to byl docela masakr. Krásný přivítání. A dobrý, zvládli jsme to a šli jsme rovnou jako... Do divočiny. Měli jsme nějaký toasty, ne? Nějakou vodu. Jo, koupili jsme. No, vodu jsme neměli. My jsme počítali s tím, že budeme pít vodu z řeky tam, ne? Jo. Jenomže ta první voda, co jsme ochutnali, chutnala jak rybina. My jsme nevěděli, jestli je to pitný, ty vole. Neměli jsme mapu, neměli jsme nic, ale prostě jsme šli a... Až jsme tady fucking přes týden. Tohle mám manžela u zňový klozečky. Čumí na... Načtenou grafiku kartáčka. Strávili jsme tam kolik? 12 dní dohromady? Jo, no. V tom národním parku. Prošli jsme ho jako dost. Ranec, chodili jsme strašně moc. Ono se to vůbec nezdá, ale ty vole, najdeš strašný rance. Ukaž se buštíku, no. Ukaž ty pěstěvky. Ale tady nemůžeš rozrušovat, já jdu do ringu. Ty jdu pěstěvku, ti říkám. Ale nemáš tolik jídla, ne? Nemáš jako kam to dát, neneseš si sebou ledničku. Takže prostě jsme jedli dost málo a chodili dost hodně, dokud nám nešlo jídlo. Vole, úplně náhodou jsme pak našli tam byl ten kemp, ne? Jo, na to lezení. Na to lezení Besegenu, což úplně shodou okolností to byla úplně jako, nevím, třeba top 5 jako atrakce, proč lidi jezdí do Norska. To bylo v tom národním parku. To bylo super. Plus, to jsme dali jsme Besegen. To bylo taky pěkně těžký, ty vole. Pičo. Jako to bylo o život, ty dětkové tam normálně, takhle rozklepadí se tam to, vole, všichni měli jako docela nahnáno. Byl to masakr. Pak jsme šli dál normálně a došli jsme na tu nejvyšší horu, ne? Jak se jmenuje? Galdhøpiggen. Galdhøpiggen. Akorát nám úplně došlo jídlo. Takže jsme museli jako nějak se dostat ven z toho kempu, to nebyl ani kemp, ale nevím, co to bylo. Prostě tam byla jedna chatka, kde jsi mohl zaplatit velmi drahý ubytování, aby jsi mohl přespat a jít brzo ráno. Takže tam odsaď jsme si stopli někoho a jeli jsme do nejbližší vesnice nakoupit si jídlo. Tak jako žiješ jako bezdomovec, tak jako se jdeš různě v přírodě, na silnici, všem možně. Vrátili jsme se zpátky a vylezli jsme tu nejvyšší horu. To byla paráda. Akorát jsme začali lézt ve tři. Ty vole, ve dvě, no. Ve dvě odpoledne, no. Oni doporučujou, musíš jít s průvodcem a v kolik? V šest? V šest ráno. V šest ráno musíš vyjít. Jako tak. Jestli je 8, tak když pozdě. Já nevím, co jsme dělali do píči, že jsme vyšli tak pozdě. Taky nevím. Nic, no, prostě. Se stalo. Život, no. Akorát lidi nám hned, co jsme začali líst nahoru, nám řekli, otočte se, nemůžete jít teď, jako. Nenechali jsme se odradit, ale. A ty lidi, ne. Buďku. Komu budu říkat, co má dělat? Takže jsme vylezli nahoru, tam byl sníh. Ty jsme klouzečky, to byla super sranda. No po píči byl ten led. Ten ledovec. Jo, tam potřebuješ ty mačky na nohy, takový ty bodláky, abys to jako vylez. Což jsme neměli, že jo. Takže jsme to prostě jako zkoušeli jako zabodávat se prstama.
A normálně náhoda jako blázen, zabodnu to prstem a tam byl provaz. Malej tenký provázek, no tak jsme... Vůbec jsme nevěděli, kde je přichycenej, ale dobrý. Vylezli jsme to nahoru. Ty vole, byla prdel docela, že tam byli Slováci nahoře, ne? A říkali si, že já, my jsme tady byli poslední a mysleli jsme, jaký jsme blázni, ne? Jdeme zpátky no. A slyšíme Čechy. Jo. Žádný výhled jsme neviděli, jako je to mega slavný pro výhled. Akorát, že tam byla válnice jako vado, neviděli, viděl jsem takhle si ruku. Mlha úplně rané. A tak jsme to... Tak jsme tu horu zbobovali dolů. Jo, David, pozor, ať se nerozklučíš, pojď ty šutry tam. Tři, dva, jedna. Au! Jsme jako neplánovali nikdy, takže jsme jako vždycky koukli na mapu, co je blízko a tam jsme se jako rozhodli jet. A co nám řekli lidi, kde jsme stopovali a kam jeli lidi. Když jako ti někdo zastaví, tak ti řekne, kam jede, kam tě můžou odvíst. Takže prostě to nějak jako fungovalo. No, no a tam nás přeci zlomu, ne? Nás vezla ta... Jo, ta... Ne, to jsme jeli ještě na tu Trolltungu. No teď jo, ale tam nás vezli oni, ne? A oni nás odvezli domů k ním. O, pravda. Tam jsme si stopli lidi a oni viděli už, jak jsme úplně mokrý, jak máme mokrý oblečení. Asi jsme jí smrděli a řekli jsme jim, co jako tady děláme. Tak ta paní se na nás podívala a řekla, že pro nás má jako nabídku, že jestli uklidíme obchod, ona měla nějaký, prodávala nějaký věci dřevěný a různý jako ručně dělaný, tak nám vypere oblečení, nechá nás se osprchovat, dá nám postel a najíst. Děkujeme. Takže to bylo super, jsme měli takový reset trošku. A pak jsme šli na Trolltungu. A byl to krásně, jako krásná farma, jako takový jako norská zkušenost jak z časopisu, ne? Žít prostě jako na farmě v Norsku mezi horama, bylo zajímavý. Pak jsme jeli na tu Trolltungu. To už jsme byli úplně v prdeli. Všichni to vylezou na jedno a my jsme to lezli, vole, dva dny. Jsme si to normálně flákli v půlce nahoru. Na mech jsme si postavili stán a tam a ještě jsme, pak když jsme vyšli s těma batohama, ty batohy vážily třeba 30 kilo. První dny, moje kotníky to nemohly vydržet, takže to byl masakr. A my jsme, když jsme vyšli ten druhý den, tak jsme prostě vzali ty batohy a schovali jsme je pod kameny. A šli jsme bez nich, protože už jsme jako nemohli. Už to bylo moc. A Trolltunga zklamání jako vodo, jako... Je to turistický, no. Jako uděláš si fotku, stojíš frontu na fotku a uděláš si fotku a jdeš zpátky. A co čekáte, buzeranti? A pak zase na Wi-Fině jsme se dozvěděli, že v Bergenu má koncert Vardruna, ne? Einar. Takže jsme koupili lístky a stopovali jsme zpátky do Bergenu. Akorát, že ta cesta to bylo strašně daleko, z Trolltungy do Bergenu, je to strašná dálka. A ten koncert byl další den, takže to bylo v ohubu, ale stihli jsme to úplně. Přijeli jsme do Bergenu a začal koncert, jakože úplně. Koncert Vardruny v Bergenu byl, ty vole, jako magický zážitek, bylo intenzivní. A pak tam jsme byli zase jeden den v Bergenu a vydali jsme se zase stopem do Stavangeru. Zase jsme kam dojeli a nemáme kde spát. Za chvíli tma, tak trávíme čas pozorováním. Děláš si prdel, vypadáš jak Dylano. Lásko! Já stojím! Stojím úplně normálně, kurva. Do píči, tady fotky. Stojím, no co mám dělat?
Už to bezdomovectví vzal vážně. Což je jakoby jih, ne? Prostě město uprostřed jako fjordů, pobřežní. Ty vole, jsme si stopli Teslu, ne? To byla fajn ženská. Byla pravda docela. Taky měla dětská, byla moc milá. Byla načatá z toho, co děláme, to bylo fajn. Nějak jako Noráčci jsou takový jako křesťani moc, takže s nima není moc prdel, jako bylo to takový jako zvláštní. Tuhý občas. Takový tuhý, no, s Norama. A tahle byla super, ta ženská, to bylo dobrý. A ten kamionák byl trošku rozjetej, to bylo taky sranda. Nějak jsou taky upjatý zvláštně, je to taky divný. No, z naší zkušenosti. Z naší zkušenosti, no, jasně. A tam jsme navštívili vlastně jediný vikingský pomník v celém Norsku. To bylo dobrý. No, to byl, převážně. Byl trošku fuck up, ne, ale protože vlastně jediný vikingský pomník, co oni tam mají, je symbolizuje konec jako éry vikingů. Když ten Halfdan jakoby porazil ty ostatní vikingy a sjednotil Norsko. Což bylo trošku jako Oni moc na tu svoji historii nejsou. Jsou křesťani, takže tyhle, tohle je pro ně jako norská historie nějaká bláznivá. Vlastně jenom jednou, ne, v tom Satan 666 bar, ne, pizza bar, tam byly jako... Tam byly lidi, kteří jako pořád studují a následují jako tu pohanskou část její historie. No, pořád jako mají tu svoji kulturu starou. To bylo fajn, to bylo vtipný, ty lidi byli strašně vtipný. Borec vám zaplatil, vy jste bezdomovci, anebo cestovatelé. Něco mezi asi. Aha, asi něco mezi. Borec vysypal drobáky a zaplatil nám pizzu a říkám, ne, to nechceme, že vy jste bohatý. Ne, tak... Tak si to vem. To byla pravda. Jo, no. A už jsme neměli domov, ne? Už jako skončili jsme smlouvu na byt, všechno, už jsme byli jakoby bezdomovci, ale cestovali jsme, takže něco mezi, nevím. To bylo dobrý, to byla sranda. Tam jsme byli, ty vole, my jsme chtěli ušetřit jako za kempy, protože tam si někde postavíš stan a je to nelegální, takže tam je pár kempů a jsou strašně drahý. Takže jsme si postavili stan vedle kempu. Takže vedle jako 10 metrů třeba od toho kempu jako. A potom po nějakých 6 dnech to balíme. A říká, hele, cyklista, a jede přímo k nám. Kam jdete, co děláte? Já vás tady pozoruju každý den, čekám, až to začnete balit. A protože už jsme měli jeden zápis v rejstříku z Norska, když jsme... Vstupovali na dálnici, což je jako nelegální, tak... Mé nás odchytli Benga za stopování na ulici, no mé si fotili naše pasy a všechno. Takže když borec vlastník toho kempu jako vytáhl, že zavolá Benga, tak jsme jako skoro, tak jsme trošku dali jako... Sklonili jsme hlavy a... No dobře, tak nakolik se domluvíme. Nakonec to nebyla plná cena, ne? Dal nám to za půlku. A Stavanger, co? Jo, Stavanger, hezký, krásný město, historický, jako, viď? Jo, bylo to hezký a jsou tam i jako... Docela jsme tam trávili času přímě jako na pivu a hráli jsme šachy a tak, ale fakt to má krásnou atmosféru, je to moc hezký město. A pak už se nám čas krátil. Čestá, to je zločinná akce. Jo, takže jsme museli zpátky do Bergenu, protože jsme tam odsaď letěli. Proč jsme letěli do Česka? No, protože jsme měli promoce, ty vole, my jsme na ně nechtěli, ale víš, jak máš jako respekt k rodině, oni se na to těšili, takže jsme si zašli do kostela vyzvednout diplomy. Prospat se tam trošku. No, vzali jsme si tu ten trajekt ze Stavangeru. Aha. To se o nich říká. Tak kdyby hulil. Co? Dvě roky. Pér. Ty vypadáš tak smutně. Ty jsi nešťastný. Však podívej, tady v Titaniku jedeš. Ty žereš. Akorát, že tam jako neservírovali chlast jako přes noc, což bylo docela na piču. Takže jsme čekali přesně, kdy v 6 ráno se otevřel bar, ne? Už jsme přijížděli do Bergenu a měli tam nějakou mega akci, ne? Na tuplák a k tomu
tomu panák. A my jsme si to dali v 6 ráno a celou noc jsme nespali. Už jsme byli fakt jako vyhrocený, protože jsme moc nejedli, prostě bylo to jako náročný. Takže jsme potřebovali jako to nějak odjebat, aby jsme to jako ještě nějak dali, než prostě zaplácneme hlavu někam. Jenomže nás to smetlo víc, než jsme čekali. To byla sranda. Jsme docela najebaný, jako vystoupili v Bergenu a ještě jsme si snad dali, my jsme ještě měli něco u sebe. Aha, jsme si šetřili, my jsme sebou vezli jako nějaký chlast, protože nám řekli, že to můžeme jako měnit. Víš, místo peněz, že noráci to mají rádi, takže to jsme dopili. No a bylo dopoledne a my jsme dělali, ty ne vole, já dělala úplně ostudu v Bergenu. Jdem. Tady. A já si vlezu dovnitř a nebudu jich vozit. Proto, nevím. Nepřebržuj to, vypadám jako troll. Já jenom chci se vozit v koštíku, toto chci moc. Toto chci jako manželka moc. Teď to už byl jako návrat domů, ne? My jsme se jako za ty 2 měsíce v Norsku, jsme se kolikrát, 3krát jsme se vrátili do Bergenu. Jo, no. Víš co, že to bylo jako návrat domů, jo. Prostě. No, ale byla to ostuda trošku, no. Byla to trošku ostuda. Pak jsme sedli na letadlo. A... Prostě, vole, byli jsme jako... Jsme udržovali tu hladinku, ne, jako by celou dobu, jinak bychom jako odpadli, protože za ty 2 měsíce já jsem zhubil kolik v Norsku třeba... A nevím, možná 8-10 kilo. No, 10 kilo klidně, no. Na klid. Takže jsme na tom nebyli jako moc dobře, ale... Jo. Doletěli jsme do Berlína, ne, zase? A zase jsme byli bezdomovci. Ale nenašli jsme žádný místo, kde můžeš postavit stán, jako. Neměli jsme žádný peníze už skoro. Nevím, vole, kolik jsme přijeli penězma, jako. No my jsme za to Norsko totiž utratili asi 130 tisíc. A to jsme tam přišli vydělat, ty vole. No jo, no. Tak to se nám trošku nepovedlo, jako. To se nám vymklo. Takže jsme se jako nedopřávali moc, jako, že jsme párkrát do restaurace dobrý nebo něco, ale jako jezdili jsme stopem, vole, a bydleli jsme, vole, v horách, ve stanu, vole, a jedli jsme toasty, ty vole, s máslem občas. Sušenky. Šílený. Takže jestli do Norska, vole, tak buď na pankáče úplně, jako, anebo musíš být milionář. Nebo musíš pracovat. Další možnost, no. No a tak jsme sedli v tom, v Berlínu, jsme šli na ten vlak. Tu už jsme byli úplně rozsekaný, tam už jsme jako pospávali. No. Prostě když zaspíš a zapomeneš vystoupit v Drážďanech a jdeš zpátky do Berlína. Dneska máme promoce, lásko. Z vlaku jsme došli, s těma batohama jsme došli domů a druhý den jsme měli ty promoce. Neměli jsme oblečení, že jo, na to. To byl masakr. Na promoci po party. No, a jsme jak zvládli, kolik jsme nespali v kuse, ty vole, když jsme dojeli do Česka. Asi 3, jakoby normálně, jako jít si normálně lehnout, to byly třeba 4 dny. Víš, pospávali jsme někde, jako na zastávce, ale to už jsme fakt, jako ty ksichty měli úplně tak, jako ty vole. No nevypadali jsme asi moc zdravě. Se. Myslím, že to byl trošku šok, když jsme přišli z toho nádraží. K tvým rodičům. Jsme tady. Jo. No a pak jsme teda v Česku hledali zase nějakou práci, že jo, protože už jsme neměli žádný peníze. Dostalo nám, nevím, 50 tisíc třeba. No, možná 60. 50, 60 tisíc. A no s tím jsme odcestovali do světa. A ty vole, už jsme tady kolik? Skoro 5 let? Vole, 4. 4? 4. Takže jsme tady po tom, co jsme utratili 130 tisíc, jsme oficiálně s nějakýma 50-60 se na to vysrali a prostě odjeli a už jsme nepřijeli. Takže na další díl o tom, kam jsme jeli a co jsme dál dělali